Dobrý den, pane premiére. Byl bych rád, kdyby ANO a SPD vyvolala hlasování o nedůvěře vládě. Já vím, že nemáte většinu, ale je třeba prostě vyvolat nepokoje a z tuto vládu sesadit. Já vás zdravím, Josefe. Já chápu, co cítíte, ale vláda vzešla z demokratických voleb, které ten volební systém byl tak vylepšen panem Rychetským. Pracovali na tom dlouho, ten polistopadový kartel, takže příští volby budou za 4 roky. No a určitě nepokoje není dobrý nápad. Jako určitě občané můžou projevit svůj postoj, ale my jako opozice se snažíme vládě radit a navrhovat, aby pomáhala lidem, ale oni to nechtějí, takže já určitě teď, když vidíme tu obrovskou aroganci a pokrytectví ty vlády, chceme, i když jsme říkali předtím, že v rámci předsednictví to neuděláme, ale to předsednictví, aj tak oni tam nedělají nic, tak ten skandál, který teďka máme, že šéfem rozvědky je člověk, který měl kontakty s tím organizovaným zločinem, tak náš klub o tom bude jednat a předpokládám, že voláme tu schůzi na vyslovení nedůvěry vládě, ale mají tu 108, mají ty koryta, tak asi tušíte, jak to dopadne, ale uvidíme. Mějte se fajn a děkuji za váš zájem.